Čau, moje jméno je Vagabund Luba a zrovna nedávno mě napadla na totální blbost. Jeli jsme s kamaráde do severního Polska na festiák, který se nachází hned vedle ruských hranic. No a ta blbost je ta, že z toho Ruska jdu pěšky domů. Jsem na cestě už 9 dní a zrovna jsem dorazil do poloviny. Kamo! Polovina! Teď už jenom ta druhá část. Jo, tahle cesta je fakt jako procházka, jo. Já myslím, že kdybych byl na cestě na Saharu, tak bych měl za sebou, já nevím, 6% cesty a tady je to 50, takže jako to je fakt pohodička. Ale jako furt zbývá 350 kg, co stejně úplně málo, takže šlapu. Kámo, tam, kde jsem spal, já jsem tam nechal stojano na kameru a selfietičku. Ne, do pytle. Sakra. Přemýšlím, jestli se tam musím vrátit, ono to je tak 5 let 10 kiláků, což je hodně. A se na to prdím. No to je jedno. No ale kašlu na to, prostě šlapu dál. Chce mi do nějaké selfiečky, tyjo. No, jelikož jsem ztratil stoa na natáčení, takže bych měl problémy s natáčením tohoto videa, tak jsem si musel najít nějaké řešení. A to řešení je tohleto. Jsem si prostě našel tady v trávě kelímek z mekáče, tak jsem do toho vystřihl prostě díry a mám z toho takový improvizovaný stojan. Takže s natáčením už nejsou problémy. Já mám stojan a v přírodě o jeden odpadek méně. Paráda. Jak to říká Bear Grylls, improvizuj, neváhej a toč. Nebo tak nějak, já nevím, to je jedno. Každopádně mi teďka čeká docela dlouhá a tahle cesta pod dálnice, takže jdem do toho šlapnout. No nebudu lhát, ale na cestu pod dálnice jsem se vůbec netěšil. A asi ani nemusím říkat proč. Ten hlavní důvod je velký provoz. Ale tak co, jdu. Řekl jsem si, že prostě do toho šlápnu a tohle se asi nejrychlejší způsob, takže kamion. Takže se budu muset poprat s těma kamionama a prostě jít. Prvních pár hodin bylo sice utrpení, ale potom se to otočilo o 180 stupňů. Kámo, pohoda. Zrovna tady staví dálnici, tyjo, a když je konec Čichty, tak mám tady takovou super cestu jenom pro mě, tyjo. Je tak to dobrá prdel. Tyhle ty náhody na cestách naprosto miluju. Ale bohužel, ne vždy je cesta takhle pozitivní. Jo, tak před chvilkou mi přišla SMSka, že se blíží nějaká bouře a že bych si měl na noc najít přístřeší. Takže to vypadá na docela zajímavou noc. Ale každopádně teďka je 32 stupňů, takže úplně nejteplejší den, co jsem na této cestě zažil. Vlastně snad tady tento rok. Ale docela se zvedá vítr, což asi zvěstuje tu přicházející bouřku. A když se podívám tamhle na východ ode mě, tak tam už se to docela žene. Takže už se tak mentálně připravuju na to, že brzo zmoknu. Ajajaj. Kámo, přede mnou krásná obloha, ale za mnou to vypadá úplně příšerně. No, snažím se utéct před tou bouřkou. No myslím, že je vám jasné, že před tou bouřkou se utéct nedalo. Je to tady! Nevím. Ty vole, já jsem v životě neviděl takové černo. Tornádo! Tady už to normálně zhodilo nějakou větev, kámo. Ty pytle, tam to hřmí, tam to blízká. Ty krásu, jsem fakt rád, že je konečně ráno, protože ta noc to byl masakr, ty vrďo. Nejenom, že byl příšerný vítr, takže mi to házelo se tam a zpátky, všechno to blíkalo a navíc byl takový dešť, že mi to prostě bubnovalo na stan, takže masakr, jsem nemohl chvilku ani usnout, jsem musel až po nějaké delší době. A navíc jsem měl všechno mokré, úplně totálně durh.
třeba i vnitřek z pataku jsem měl mokrý, to prostě promoklo i přes ten batoh. A víc teďka stále prší, ale i tak jsem rád, že je konečně den, protože ta noc, no to byla challenge. Dneska není vůbec pěkně teda jako. Počasí je úplně napitel, hnusný, ale bohužel nedá se nic dělat, musím šlapat. Nic jiného mi ani nezbývá, že? Je to jenom déšť, takže asi pohoda, ale otravný déšť teda jako. Tohleto byl dneska jediný náznak sluníčka. Jinak celý den bylo takhle hnusně zataženo. Tyjo, dnešek byl fakt náročný. Asi za to, že to špatné počasí, ten déšť, žádné sluníčko. Navíc jsem ušel 52 km, takže docela zátah na ty nohy. Ale teďka tady sleduju úplně snad nejnadhernější západ slunce. Ty bary jsou fakt něco. A navíc se dokonce je roztáhla obloha, takže nám nade mnou je konečně modro. A je to prostě super. No a když jsem se ráno dalšího dne probudil, tak počasí byla naprosto paráda. Takže šlapeme dál? No není tady nádherně. Hej, tohleto jsou úplně nejlepší cesty. Prostě je úzká pešinka, mezi stromy, v lese. Co víc si přijat, to je prostě úplně nejlepší toto. Takhle prosím až domů. Oproti minulému dnu jsem měl dneska vážně moc energie. A mohla to udělat i kvůli tomu, že se pomalu, ale jistě blížím domů. Už jenom 200 kiláků! Kamarády, no já jdu baštít, tyjo. No tady to je plno. Sice jsem v tom horku propotil jedno držko za druhým, ale nešlo to zas tak špatně. Teda až do té doby, než jsem narazil na hejno komáru. No. A tak se tady žiju, víš jak, s komárama. Je jich tady tak 1000. Fuj. Ah. Kámo, říkejte mi ničitel ponožek, tyjo. Jo, ty vole. Ty krásno, jsem zase špatně zahnul, ty krásno, ne. Kilometr navíc. Tím pádem vlastně dva, protože se musím vrátit. To vůbec nedělej, to nedělej. Ne. Právě jsem se zažíval úplně ty nejlepší den na cestě. Jen mi trochu mrzelo, že už se blížím do cíle. Každopádně jsem ještě stihnul zažít takový srandovní zážitek, který mě dost pobavil. Kámo, mě se dneska stala taková random věc, tyjo. Tyjo, kde začít? Znáte tuhletu věc? Takové ty čínské nudle, tyjo, těch komárů. Je to strašně levné, tady v Kauflandu to stojí nějakých 80 grošů, což je 5 korun, takže jako pohoda. Tak dej groš za klínači, no value plenty. No a jak jsem na cestách, tak já to nevařím. Já to vlastně dám do takové nějaké nádoby, zaliju to vodou a za hodinu je to vlastně ready na jezení. No a jelikož jsem dneska neměl v pecce vodu, mám tam totiž Fantu, tak jsem šel do Kauflandu na záchod, kde jsem se vlastně to rozbalil, začal jsem se to připravovat a najednou přišel nějaký starší pán, ne? A tak já jsem na něho, že dobrý. No ale on na mě potom se tak podíval a začal. K***a, co je pro boha, co se stalo? Dědo, co se děje? Tak si vyjebaný, toto není žádná kuchyň tady. Teďka je úplně v šoku, že? Jsem vůbec nevěděl, jestli mám na něho mluvit anglicky nebo česky, tak jsem zase vykoktal jenom nudle, no problém. Problém! Andělíčku, strádičku, opatře má nudlečku! A dopadlo to dobře. Nudle jsou zachráněny.
vidíte ty mraky? No tak ty mají teďka snad být až do konce tohoto výletu. Vlastně dneska v noci už má začít pršet a bude pršet už aj další den a pak další den. Tohle to je vlastně takový finální pochod a ono bude pršet, co na to říct. No, snad jenom, že jdeme. Dobré ráno. Právě přestalo pršet, takže na rychlovku balím stan a vyrážím. Protože celou noc pršelo a dneska má pršet aj celý den. Ale domů tu mám 111 km, což je paráda. A do Česka jenom 56, takže dnešní plán je dojít do Česka. Takže abych pobalil a šel, no? Ale začíná zase pršet, takže bych si měl fakt pohnout. Kámo, kde je ten déšť? Neprší, paráda, jako nechápu to, ale pršelo jenom ráno, to trošku sprchlo. Ale od té doby je vlastně, si to furt zataženo, ale neprší. Jako, nebudu se stěžovat, že jo. Ale pravděpodobně to ještě přijde, ten déšť, ale přede mnou je les, takže tam se schovám. A jako paráda, jako fakt jsem rád, že to takhle vyšlo. No nakonec už pršet nikdy nezačalo. No a když jsem pak došel do toho lesa, kam jsem se chtěl původně schovat před deštěm, tak jsem jenom s radostí sledoval slunce mezi stromy. Kamo, už jenom 80 kiláků domů. Už není ani stovka, takže paráda. Domů už to bylo vážně jenom kousek, ale do Česka už to bylo doslova za rohem. Kámo, tam je Česko, ty vole. Tam se tne, že ani to nejde poznat. Tamhle, jak končí ta asfaltka a začíná ta hliněná cesta, která nejde moc vidět v té tmě, tak je Česko. Žádné ploty, žádná fanfára, nic. Ale jsme doma, kámo. Tak pojď sem, kurňa Česko. No a tohle je konec celé téhle cesty pěšky z Ruska domů. A i přesto, že na začátku byl jenom jeden malý hloupý nápad, tak na konci je velký příběh. A jediné, co vlastně stačilo, bylo nevymýšlet hloupé výmluvy, ale hledat nějaký způsob. Já jsem se své dobrodružství právě prožil. No a teďka je řada na tvůj příběh. Nikdo neříká, že to bude snadné, jsem si na 100% jistý, že přijdou nějaké komplikace, ale to je prostě život. No ale pokud vydržíš a nebudeš hledat nějaké pitomé výmluvy, tak i ty dokážeš velké věci. Vagabund se zase na chvíli loučí. Nezapomeň věřit svému vlastnímu šílenství a zatím zdar. Ну, я не знаю, что ты делаешь.